A je to úplný závěr večera. Vánoční doba končí vždy svátkem tří králů, což byli tři mudrcové. Kašpar, Melichar a Baltazar. A ti se přišli poklonit Ježíškovi a dali mu zlato, kadidlo a mirhu. Cestu jim přitom ukazovala známá kometa, která je dovedla až do Betléma. Ale tohle všechno přece už víme. No dobrá, a víš také, proč se na dveře a domy píše při kolidování tří králů velkými písmeny K plus M plus B? No přece Kašpar plus Melichar plus Baltazar. Ne, tak to není. Původně měl totiž tento nápis připomínat latinskou větu Christus mansionem benedicat, neboli ať Kristus požehná tomuto domu. Tak tohle opravdu slyším poprvé. Myslím, že bychom stejným přáním mohli náš večer ukončit i my. Přejme si tedy navzájem radost, zdraví a lásku. A to samé si přeje i 9. B.